Prostorný byt v rodinném domě na okraji Hlučína. Téměř 120 metrů čtverečních, vlastní zahrada a výhled do přírody. Pokud se tedy neumíte rozhodnout, jestli je lepší byt nebo dům, tady dostanete to nejlepší z obou světů. Zejména pokud jste rodina s dětmi, oceníte prostor a dispoziční řešení bytu. Tahle 4+1 má totiž 119 metrů čtverečních, což je běžná velikost dnešních novostaveb. Místo tady najdou jak děti, tak třeba i vy, pokud například potřebujete vlastní pracovnu. V bytě je sice potřeba pár věcí ještě dodělat, aby to byl úplný krasavec, ale spousta důležitých, ta už je hotova. Třeba kompletní rozvody elektřiny, vytápění i prostorná koupelna. Ten zbytek si už jednoduše doladíte podle sebe. To, co u bytu nebývá standardem, je zahrada. Tady jednu mít budete, takže bez obav můžete kdykoliv vypustit děti ven. Nebo jen tak relaxovat, posedět u grilu s přáteli. Tohle na sídlišti většinou nezažijete. A i když budete bydlet na okraji Hlučína s rybníkem za zády, civilizovaný svět a obchody budete mít téměř za rohem. Mně se tady líbí a věřím, že bude i vám. Tak se těším na setkání.